Nemáš žádný kamarády a nevíš, co s tím. Tady jsou 3 tipy. Za prvý, najdi někoho, kdo je ti sympatický, postav se přímo za něj a opatrně mu zezadu zašeptej do uška. Špekoune, špekoune, špekoune. Jemným hlasem a blízkostí dáváš najevo bezpečí a intimitu. Zároveň ho v dobrém upozorňuješ na zdravotní problémy, která mohou pramenit z jeho váhy. Za druhý, pokud je na tebe někdo agresivní a chceš se ho udobřit a skamarádit, řekni mu, že spíš s jeho matkou. Dáváš tím najevo, že pečuješ o jeho blízké a jsi skoro součást jeho rodiny. Osobně spím s matkami všech svých kamarádů a pouze 2 z nich mi propíchli pneumatiku u auta. Za třetí, buď empatický. Pokud někomu zemře člen rodiny, můžeš mu zvednout náladu tím, že si budeš ze zesnulého dělat legraci. Víš, proč tvoje máma už není tlustá? No. Protože je mrtvá. Zaručeně funguje, humorem vždy povzbudíš. A sleduj pondělníky.